Nazdar přátelé, já vás zdravím z mýho kdysi ateliéru, teď skladu. Protože dneska přijeli poslední věci do mojí ukrajinské sbírky a já vám ukážu ty sety, co v jednom tom setu bude. Těch setů bude 25 a tohle v nich bude. Jdem na to. Vařič, topení, plynový kartuše, nádobí, nůž, svítilna, powerbanka, tablety na čištění a dezinfekci vody a plastový barely skládací, prostředek na praní, prostředek na mytí nádobí, mejdlo, šampon, zubní kartáček, zubní pasta, houbičky na nádobí. A tohle je jeden set pro jednu rodinu. Takhle, takovýhle obří krabici. Přátelé, děkuju všem, co přispěli. Těch věcí tam bude fakt hodně v každém tom setu. Tak zatím čau.